Dobrý boty jsou základem běhu, ale co k tomu přidat trochu paliva pro lepší výkon? Pokud běháte častěji nebo na delší vzdálenosti, určitě jste někdy přemýšleli o tom, že sáhnete po suplementech. Připravil jsem si pro vás takový rychlý rozstřel, abyste se v nich zorientovali. Pokud se potřebujete trošku nakopnout už před výběhem, doporučuji Energy Shot s kofeinem, guaranou a ženšenem. Tahle tekutá varianta rychlé energie funguje okamžitě. Když začnete ztrácet dech při výkonu, energie a cukry doplníte snadno jednorázovými gely. Jsou skladné, takže je stačí vytáhnout z kapsy a můžete konzumovat. Zvýšený obsah kofeinu a sacharidů v kombinaci s vitamíny C a B1 zajistí rychlý přísun energie, která vás zase rozběhne. Existují i větší balení, které můžete uzavírat a použít na etapy. Nejvíce energie a taky tekutiny a minerály je potřeba dodat tělu po výběhu, aby dobře a hlavně rychle zregenerovalo. K tomu skvěle pomůže syrovátkový protein. Je to živočišná bílkovina z mléčné syrovátky, která je pro tělo skvěle vstřebatelná. Proto ji využívají sportovci ve všech odvětvích, ať už běžci, cyklisté či kulturisti. V nápoji navíc najdeme všechny esenciální aminokyseliny, což jsou ty, které si tělo neumí samo vytvořit a potřebuje je pro správnou regeneraci. Pro představu, z jednoho balení připravíte asi 19 čtvrtlitrových nápojů. Na podobném principu funguje i můj oblíbený Reload Drink. Má sice víc sacharidů a méně proteinu, ale naproti tomu obsahuje dostatek vitaminů. Já osobně nejsem zastáncem přeslazených proteináků s chemickou podchutí, ale oba tyhle suplementy mě potěšily tím, že nejsou příliš sladké a chuť po čokoládě, potažmo vanilce, mají přitom přirozenou. Rozpustnost je rychlá i bez shakeru. Nemusíte se bát, že zbydou v nápoji hrudky. Skvělé jsou i tyčinky High Protein s vysokým obsahem proteinu, konkrétně 25% celé váhy. Mimo protein obsahují i stejné vitamíny jako zmiňovaný Reload Drink, takže budou fungovat ideálně jako doplnění energie po tréninku. Na závěr tu mám zlepšovák, který se může hodit jak před tréninkem, tak i v jeho průběhu a vlastně i po něm. Dobrý jonťák totiž dobře doplňuje energie i cukry. Tenhle má příjemnou citronovou chuť a konkrétně já si ho dávám raději po závodu. Tím jsem představil některé svoje oblíbence, nicméně nezapomínejte, že nejdůležitější je pestrá a vyvážená strava, až potom suplementy.